Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 45, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si zadání. Ve škole se konají besedy o nejmenších státech Evropy. Na besedu o Vatikánu se přihlásilo 35 žáků, na besedu o San Marinu se přihlásilo 27 žáků, na besedu o Monaku se přihlásilo 19 žáků. Každý žák se mohl přihlásit pouze na jednu besedu. Tak, to by chtělo zápis, linky už jsem si tam dal a jdeme psát Vatikán. Pozor, píše se to s velkým písmenem, je to název státu a je tam měkké i Vatikán. Tak píš, tak. A tam se přihlásilo 35 žáků, potom San Marino, obě velká písmena začáteční, San Marino a také podměkké i Marino, San Marino, kolik? 27 žáků a Monako. Monako a tam 19 žáků. Vezmeme si pravítko, krásně podtrhneme zápis a jdeme do počítání. Tak, úloha A. Kolik žáků se celkem přihlásilo na besedy o Vatikánu a San Marinu? Takže Vatikán 35 plus San Marino 27. Můžeme dát pod sebe, anebo vypočítáme v hlavě. Tak tohle jsou jenom dvě čísla, takže 35 plus 20 rovná se 55 plus 7 rovná se, kdo je rychlejší, 62. Takže tyto dvě besedy navštívilo 62 žáků. Ano, zapište odpověď a dáme se do toho třetího nebo druhého, do úlohy B. Kolik žáků se celkem přihlásilo na besedy? Vatikán 35 plus San Marino 27 plus Monako 19. Tak a tady bych si vyzkoušel, jak se to počítá, když si přičtu nejdřív ty desítky a potom ty jednotky. Takže 35 plus 20, 55, plus 10, 65, já si to tady trošku napíši, 65 plus 7, 72 plus 9 rovná se 81, pro jistotu ještě jednou vypočítám, ale písemně pod sebou, můžete si porovnat a ještě to pravítko, tak tady ten kousíček, výborně. Ze spoda nahoru od jednotek. 9 plus 7, 16 plus 5, 21. Jedničku zapíšeme, dvojku přičteme, 1 plus 2 plus 1 rovná se 3, plus 2, 5 a plus 3, 8, 81. Takže dvěma způsoby jsme vypočítali, že všechny besedy navštívilo 81 žáků. A tady jo, je to ještě zjednodušeněji vypočítáno, že se vzalo, kolik byly ty první dvě besedy a k ní se připočítala ta třetí. Tak my jsme to vzali malinko ještě jinak. Tak fajn, co můžete ještě počítat? Můžete počítat jiné dvojice besed, anebo se zamyslet, jestli vy někde nějaké besedy pořádáte, no a můžete sčítat účastníky na vašich besedách.